Jenom ještě jedno video, tak vám přeju krásný den. Já jsem si tak říkal, že když už jsem měl tolik drzosti říkat vám, že COVID je vlastně dar, který zachraňuje duši, tak si myslím, že bych měl mít i dostatek odvahy k tomu, abych vám řekl, jaká je v podstatě nejúčinnější vakcína, nebo aspoň co já si myslím nejúčinnější vakcína, která nás ochrání. A myslím si, že to je právě vnitřní klid, vnitřní pohoda, vnitřní nějaká rovnováha. Myslím si, že to je to, co nás ochrání před všema nemocema. Samozřejmě tohle to všichni velmi dobře víte. A otázkou je, proč nám tohle neimplantují výrobci vakcín. Tak já vám přeju krásný den a vnitřní klid, jak říkal Zákopčaník, slunce v duši. Tak jo, mějte se hezky, ahoj.